jel. Mám to i skinovat, ty kundo. Jo. Tak jo. Mám to i skinovaný, budeš to mít na foru. S tou tečkou v chatu, ať je to pěkně prokazatelný. Jo. Jsem tady 100% hrdíček nedával. Já ti ukážu, že tam máš režimu. Já tak mi je to minimalizovaný. No tak na to máš nějakýho bota, jo. Když bych nic takového měl. Já tankování, co? Díval ten reklamu pak na DPS. Já mám ten addon a nestydím se. Jaký addon? Co mám mačkat? Jo. Je to pohodlný. No to mám taky. Lol. Ale nedělám to podle toho. Ne. To je ještě horší. No pete, jak to dopadlo. Mach chladilo. Neberte tu věc tady. No, kladivo. My jsme měli tu atku dole, ne? Hele, tu tam možná, no i když asi už šlápně radši. Jak nám to trvá díl? Tak já běžím. Běžím. Já jsem takový nevydělal chvíli, jsem musel ještě něco to. Fáze. 4%, no. Ty vole. Máš jednu Stihnem to? hračku. Dík. No, To nestíháme, co? no vidíme, no. Už to dělám. Koška? Zadu? Ale dozadu, dobrý. Tak šup, prodemidžujte to už. A je. A je. Na prostředku, jednička doleva, dvojka doprava. Dobře. Skoro poslední. To je nejlehčí kombinace, vole, to musíme rádi, kdybychom nechtěli. Tak ta první je v pohodě. Kelzo. Pauza. Stíháte to? Všechno? Jo. Ještě tamhle Jo, jeden. jo. Mně chybí sprint. Tak běžte na své strany už. Vy jste tady hrozně nateplení, ty vole. My ne, my to máme No krásný. oni jsou tady nateplení. Chci tvůj totem. Ty stejně není, vole. Kladivo. Kladivo. Chladilo. Běžíme. Bacha na čáru. Ani, nechtípej. Plošním. Kde jsou, vole? Když vyvezou z těch svých děl. Bacha na tu plošku, kdyby byla. Jsou no. Dozadu. No, dobrý, ještě jeden, dobrý. Chci tu inferno. Kladivo. Kladivo. Po té božce zas poběžíme, jo? Se připravte. Byla tam sulfuraska. Tady spíš. Ne, počkej. 15 sekund do sulfuras. No to bude na středu, no. Jdem. Dozadu, jo? Ty doleva, A ne? bacha bude, pojďte už to potom, jak se objeví ta Pojďte na sulfuraska. kopičku, fakt. Nesmíte stát už nalevo, jinak nás tam bude poražit to, no. Kladivo. Napak. Ano. Doleva. Pojď s tebou. Trank v ruce. Čum, jak to někoho veme, vole. A Plesk vyhrává zájezd, vole. Chytla ho sulfurska samozřejmě. Na strany. Já to nechápu. Já mám shield 2, ale já si to můžu dovolit. Ty to je jak v práci, vole, furt doma jak magor dokola. Cvičená opice si to naučí. Ty asi nemá rád svou práci. Ale když on to zvládá všechno krásně, vole, se další dovol, že to slyšeli. Kladivo. Zkuste zabrat, ať už pak to prodemžujeme, pojďte, zkuste to. To nedáme. Ale už budeme zbíhat se. Jdem.
Nechci Bacha na čáru. Slyšel jste nedelko, jo, nechcípejte, takže jdem. Fáze boje 4%. Pojďte někdo relink. Pak No tak to nechte. Házím. Cooldown, mám cooldown. Bacha na tu plošku, jo, kdyby tady byla. Jim ne, jo. Couvnout. Už to prodamagujte. Mám bose, plesku. Kladivo. Bacha, kladívko, kladívko, kladívko. Pojďte si to vzít. Kdo to veme, získává zájezd na nejhorší místo v DKTčkách. A je to nalevo, ne, je to napravo, sorry. Tady mám tankovat teda, jo? Oilere. Jo. I líp uvidíš tu sulfurasku. Ještě tady toho. Tak jedem děvky. Dík. Co? Kelzo běhá. A Aniana. Jeden běží jak ďábel, vole. A nikdo se ho ani nedotkne. To nevadí, to ještě prohlídlujeme, vole. Už nesmí běžet další jak ďábel. Už tam jeden ďábel je, ty vole. Hlídejte si, kdo běhá, vole. Chronosek běhá. A Kelzo furt. A cooldowny na ty atky. Zmastěte je. Plesku ty vydrž. Ty pičo, já jsem tady semklej. To je blbost to běhání. Kazo, Plesku žiješ? To se musí žít. Plesku žiješ? Drsně, jak běhá Aniana. Si pojď vzít jednu atku, už udržíš, já tě vyměním, pojď. Pojďte, Chronos, ty pojďte. vole chcípá. No, teď Prasněte ho. Dobrý, jsem si dal reinkarnačku, vole. Top šaman OP, kamon, vole. Žijeme. A pojďte všichni dole. Bacha, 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 bacha. bacha. Pryč si pušky do prdele. Oh, ty vole. Ty pičo. Nemám devku, plujte. Jo, všichni. Jo, no je lepší, když je mi A líško pojďte vzadu. všichni teda. dopředu, jak je ten plesk, vole, tam ten zmrt vepředu. Pardon, to jsem Ještě dělám, A vole. jeden posílený meteorit. Bude asi. Kopej. Tady. Je tady za náma. Sprův si to vezme. Počkej, Googlem počkej. instantkou do toho meteoru odkopnete. Bacha, sulfur. Dám si cooldowny, sulfur. Ty vole. Pojďte doprava. Dám Plesku to- berbosa. Jak se tady objeví taková ploška ohnivá, jdeme zase doleva, jo? Připravte se. Inervačka na Oilera. Dávám to tem. Bude za chvilku určitě. Cítím jí, už ji cítím. Bacha, bacha, bacha! Ty vole, já cítím něco jiného. Větry. Ty, ne, cítím mytiku, jak se pálí kůže, ty vole. Dal jsem railing kraj. Ty vole. Hej, nechte toho. Co to s těma kecama nebo nás rozesmějete? Ne, vole. To už Hezko, musíme dát Bose. kvůli těm řečem jenom. Bacha! Arbo. Meteory na vás, utečte! Kopu ho, Na pak mu střed nám pojďte. dám. A bacha, Kladivo. sulfuraska. Bacha na tu sulfurasku. Vole, super kontrol meteorů. Pojďte dopředu. 2 minuty, hero. Tak dělej, vole, kontroluj ty superhero, vole. Pojďte, jsem doleva. Na Oilera. Do toho modrýho strance. Díky. Můžeš tady být sám? Se máme tak Neboj. rádi všichni, ty vole. Můžu sám, jo? Tak Jo, zůstaň si kde chceš. Kolik procent ještě? No, 10. ještě 12. 10%. 12. No, 12. No, vidíš. Prostě ale to už tlač. počítáte. už to tam. Berbose. Když už neumíš odčítat i do 10, vole, jak už je špatný. Bacha, Kladivo. sulfuraska, pojďte dopředu. Meteor. Kde je tam ten Bude bug, tady ty vole? meteor. Meteor do prdele. A je to v píči, vole. Rest, ne, to ještě dáte, to dáte. Hrej. Heal A up. furt Zkus to jen. resovat Ani, někoho. Pojď mi. Kolik jste chybí? Kolik jste? Nejlíp Bacha, asi plesku. Chronose. 7%. Jo, Plesku. Heal pleska. Plesku, healuj se. Dej si ty redukce, vole. To zaberte Já už nemám damage. ty vole. 5%, kurva. Prohealuj ho. Někdo může healovat, tak ať healuje. A na A delko. zkus mě rest, když tak, jestli máš čas. moje Víš, co to healování bylo, on musí nám za tam ní. bouchnul meteor? Prostě něco. Chronosek, Dobře, Nehledě. Chronos, pojď. Chronos je. Pojď mi. Bacha, Kladivo. bacha, sulfuraska. 3% holky. Pojďte, Opa. už dáte. Je to Kvůli těm gay. komentářům to musíme dát. Je to gay, Pojď. pojďte. Kde je ten landvolek? To je vůl, on se tam soulíčkuje. Healni. To je jak solíčku. Kolik? Já mám asi 1%. 128 milionů HP. Mám dobrý. Procento. Je to tam, pojďte. Není, vole, ještě. Bacha. To tam. A není. Vidím, ne. Ticho. Je to Je- tam, vole. No Je to tam, hurá. no. To je gay. Ty vole. Je to tam.